Ještě si? Kovole, sklec, konopný? Stužko, noska, vrbová? Máte to? Ano, vrbová. Bože můj, jasoňové. Boříšku, pojďte, pojďte. Krásný, ale krásný exemplář jasoně alpského. Boříšku, učili jsme se to? Liší se od koho? No? Liší se, safra, už jsem to měl na jazyku. Nevíte? Vy? Taky nevíte? Aha. Od jasoně fasciata. To je tak, když se ve škole člověk neučí. Modráskové. Rozchodníkový, ten je u nás vzácný. A tady perleťovec fialkový, perleťovec kopřivový. Ten žije, tuším, na kopřivách. Na tavolníku, příteli, pouze na tavolníku. Měli jsme to v Kvíntě, Boříšku, pamatujete? Ano, ano, pane profesore, pamatuji si. Něco bych vám přidal ještě zdarma, pane profesore, mám tu pár motýlků. Pár motýlků? Vždyť jsou to okáči, satyridé, dokonalá sbírka. On si řekne pár motýlků. Máme také brouky, pane profesore. Potřebovali bychom něco z čeledi pružníků. Pružníci jsou tam. Boříšku, jdeme na pružníky.